Tady to máš jít dolů umýt nádobí. Jasně, za chvíli tam budu. Vojtu, máš jít dolů umýt nádobí. Jo, říkal jsem ti přeci, že přijdu. Dej mi minutku. Vojtu, máš jít dolů umýt nádobí. Vojtu, máš jít dolů umýt. Vojtu, máš jít dolů umýt nádobí. No, čus. No, čau kámo. Co bys dělal, kdybys uměl cestovat časem? To je fakt divná otázka. No, možná jo. Ale co bys dělal? No, asi bych cestoval zpátky do minulosti a udělal ze sebe Boha. To by bylo super, ne? Boha povídáš, jo? Díky kámo, čau. Tak jsem tady na to nádobí. Jaké nádobí? No přeci jsem ho přišel umýt, ne? O čem to mluvíš? Náš velký psí Bůh nás již dávno odnaučil nádobí používat. Vážně? Dneska je to přesně 100 let, co jsme našli zprávu o velkém psím Bohu. A od té doby nejsou žádné války a nepoužíváme žádné nádobí. To se mi líbí. Maxíku, pojď ke mně, pojď. Maxíku. Maxíku? Mami, kde je Maxík? Kdo je Maxík? No náš pes, ne? Ale my nemáme psa. Vždyť je to boží stvoření. Maxík, co budu dělat bez Maxíka? Dobrý den. Co tady děláš? Kupu, nevidíš? Aha, já jsem Ježíš. Čau. Jako fakt? Ten Ježíš? Ten Ježíš? Jasně, ten Ježíš. Já jsem Ježíš. A co vlastně děláš tady v Evropě? V Evropě? Začínám živnost. To víš. Vařím lektvary. Vařím lektvary. Jo. Nevěřil bys. Z netopířích slin a hadích bobků. Aha. A vážně umíš chodit po vodě? Chodit po vodě? To přece neumí nikdo. Aha. Už tady prosím tě kopeš? Hledám tady jednu krabici, kterou jsem tu před nějakou dobou nechal. Ta způsobila, že lidi v budoucnosti mají jiné náboženství a já kvůli tomu nemohl mít svýho psa. A tak jsem se znovu vrátil jí vykopat. Hele, a co je toto náboženství? Ježíši, víš, náboženství je to, když lidé věří v někoho, kdo ovládá jejich životy. Neboli Bůh. Aha. Náboženství. To zní zajímavě. Myslíš, že se to chytí a že bych se tím uživil? Každopádně to můžeš zkusit. S Bohem Ježíši. Zjevení, zázrak, lidi poslouchejte, mám pro vás náboženství. K
Kde jsi byl, mladý muži? Tomu by si stejně nevěřila, mami. Ale uvěřila. Od té doby, co Ježíš potkal mimozemšťana, neexistuje nic, čemu bychom my, jako lidi, nemohli uvěřit. S mimozemšťanem? Tak přeci jen jsem změnil historii.